Už je to pár dnů, co vyšla Spider-Man 2 od Insomniac Games. A potom, co jsem hru dohrál na 100%, získal platinovou trofej, jsem i udělal video, jestli má vůbec cenu si tuhletu hru kupovat. Když tak odkaz na to vám hodím do popisku videa. Ale tohle video bude úplně o ničem jiném, protože v tomhle videu se podíváme na to, na jaké místo se Spider-Man 2 umístila z 10 nejlepších Spider-Maních her. Číslo 10. Spider-Man Unlimited. Ačkoliv vím, co si možná teď říkáte, co na tomhle seznamu sakra dělá mobilní hra. A ano, máte pravdu, co tady sakra dělá mobilní hra, když by se našlo určitě více her, které jsou daleko lepší. Spider-Man Unlimited jsem sem dal z toho důvodu, že to je asi nejlepší pojetí Spider-Mana na mobilech nebo handheldech, a i když se jedná jen o přeskinovaný Subway Surfer, hra byla neskutečně zábavná a nabídla i souboje a zhoupávání se po světě. Ale hlavně jste ve hře měli něco málo přes 300 různých obleků, nebo teda spíš přes 300 různých variací Spider-Mana, jelikož si hra hlavně pohrávala s myšlenkou multivesmíru. Jelikož už hra byla stažená ze storu, už si ji bohužel nezahrajete. Ale pokud máte Android, ještě stále se dá sehnat instalační balíček, abyste si hru mohli vyzkoušet. Číslo 9. Spider-Man 3. V době, kdy se ještě dělaly hry podle filmů, vznikla stejnojmenná hra Spider-Man 3. Která více či méně kopírovala příběh filmu, s tím rozdílem, že jste ve hře měli daleko více záporáků. Kromě Sandmana, Venoma nebo New Goblina jste ve hře bojovali proti Škorpionovi, Kravenovi, Lizardovi a Kingpinovi. Co se týče světa, tak ten byl stejně jako předchozí díl otevřený a zhoupávání, které konečně fungovalo na nějakém fyzikálním principu, tu bylo opět vylepšené. V té době k naprosté dokonalosti. Pokud byste si hru dneska chtěli zahrát, tak hra vyšla pro PlayStation 3 a Xbox 360. Co ale vychází i dneska, tak jsou moje videa, a to na YouTube. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, můžete dát tlačítko odběr se zvonečkem, aby vám další video už neuniklo, a i ten like mi obrovsky pomůže. Číslo 8. Spider-Man na PlayStation 1. Tady se musím k něčemu trošku přiznat. Nikdy jsem nehrál celou hru Spider-Mana 1 na PlayStation 1. Vždycky jsem hrál jenom demo. Pořád a pořád a pořád dokola. Mimochodem, to demo se dá dohrát za 4 minuty. Ale nikdy na to nezapomenu. V celém demo bylo celkově 5 protivníků a 4 baráky, na které jste se mohli zhoupnout. Ale to mému 5letému já bohatě stačilo, abych to demo odehrál třeba 100krát. Každopádně plná hra toho nabízí daleko víc. Máte ve hře daleko více nepřátel, větší mapu, kde se můžete pohybovat a pochopitelně i klasické záporáky, jako je Venom, Doctor Octopus nebo Vulture. A hra pochopitelně vyšla na PlayStation 1 a zároveň i na Dreamcastu, kde teda upřímně vypadá o dost líp než na PlayStation 1. Každopádně tak jako tak, pokud si budete chtít hru zahrát, můžete dneska maximálně přes emulátor. Číslo 7. Ultimate Spider-Man. Tenhle díl Spider-Mana byl prostě něco jiného. V době, kdy se všichni snažili přinést co nejvíce reálnou grafiku, přišel Ultimate Spider-Man s komiksovou stylizací. A díky tomu, i na to, že je hra z roku 2005, nevypadá vůbec špatně na dnešní poměry. Jasně, hra ani zdaleka nevypadá tak dobře jako třeba Fortnite, který má podobnou stylizaci. Ale furt vypadá daleko lépe než Spider-Man 3, který vyšel o několik let později. A co se týče pohybu, tak ten je hodně podobný novodobým hrám. I když pochopitelně ne tak propracovaný. A pokud bychom se měli bavit o světě, tak jsme se mohli těšit na celý ostrov Manhattan, dále Queens a Brooklyn. Ano, stejně jako ve Spider-Man 2, která právě vyšla. Hru každopádně taky dneska už nikde neseženete, a proto doporučuji zase použít emulátor. Číslo 6. Spider-Man Web of Shadows. Ani nevím, kde upřímně mám začít s touhle hrou. A asi začnu tím nejdůležitějším, a to je pohyb. K dispozici máte opět celý Manhattan, po kterém se můžete různě prohánět, a to naprosto neskutečnou rychlostí. A budete u toho vypadat neskutečně cool. Zhoupávání tu bohužel ale nemá žádný extra fyzikální základ. A pokud vystřelíte pavučinu dostatečně nízko, pavučina se přechytí na budovu. Ale pokud budete ve větší výšce, přechytí se pavučina na oblohu. A to je asi můj hlavní problém s touto hrou. Jinak hra nabízí snad nejlepší souborový systém. Během hraní kdykoliv můžete přepnout na černý oblek, a to myslím naprosto kdykoliv. Ne jak v novodobých hrách, kde musíte jít do nabídky a tam si vybrat černý oblek. Ne, tady máte přepínání symbionta na tlačítku. A k tomu se vážou i speciální útoky a komba, který má každý oblek svoje. Příběh je zároveň také hodně podobný tomu, co máte ve Spider-Man 2 na PlayStation 5.
Ale na rozdíl od Spider-Mana 2 nemáte ve hře kamea od superhrdinů, jako je Luke Cage, Wolverine a tak podobně. Dokonce si ve hře můžete vybrat i to, jakým způsobem hra skončí. Každopádně pokud byste si hru chtěli vyzkoušet, hra vyšla na PlayStation 3 a Xbox 360. Číslo 5. Spider-Man Shattered Dimension. V tomhle díle jste sice neměli velký otevřený svět, ani jste se nemohli prohánět po uzavřené části města. Za to jste mohli ale hrát rovnou za 4 Spider-Many, a to klasického Spider-Mana jakožto Petera Parkera, Spider-Mana 2099, Noir Spider-Mana a nakonec Spider-Mana, který si nechal symbionta. Každý z těchto Spider-Manů nabízí unikátní hratelnost, například Noir Spider-Man se zaměřuje hlavně na stealth a pokud se prozradí, tak horko těžko se probojovává davem nepřátel, no a Symbion Spider-Man je zase přesný opak, ten vlastně rozsekává davy nepřátel hlava nehlava. Každopádně každý Spider-Man, kromě svých specifických schopností, nabízí i vlastní dimenzi, kde se jejich příběh odehrává. A tohle dimenzionální dobrodružství si můžete zahrát na PlayStation 3 a Xboxu 360. Číslo 4. Spider-Man 2 na PlayStation 2. Spider-Man 2 byla a do dneška je jedna z nejdůležitějších her Spider-Mana vůbec. Protože jako první měl zhoupávání ve Spider-Maní hře nějaký fyzikální základ a pavučiny se přichytávaly k budovám, a ne k obloze, jako tomu bylo do té doby. Dokonce bych si dovolil i říct, že Spider-Man 2 na PlayStation 2 je nejlepší hra dělaná podle filmu. Což samo o sobě není vůbec těžký, protože většina těch her byla strašná. Jakmile vycházela hra, která byla dělaná podle filmu, tak většinou to dopadlo strašně. Spider-Man 2 ale obstál. I jako samostatný titul bez ohledu na filmové propojení. Číslo 3. Spider-Man Miles Morales. A dostáváme se do moderního zpracování Spider-Mana. Miles Morales sice dostal samostatnou hru, ale spíše to takové DLCčko než plnohodnotný díl. To ale neznamená, že je o to méně zábavný. Právě naopak, Miles Morales nám představil Spider-Mana tak trošku jinak a nabídl i nové Venom schopnosti, které značně změnily to, jakým způsobem můžete za Spider-Mana hrát. Číslo 2. Spider-Man 2. Na tenhle nejnovější vstup do Spider-Maního světa od Insomniac Games jsme čekali strašně dlouho. Pokračování nabídlo nespočet novinek, ať už zvětšení mapy, kde mimo Manhattanu se můžeme dočkat i Brooklynu nebo Queensu. Hra dále také přinesla Spider-Wings, díky kterým je pohyb po mapě o dost rychlejší, ale i klasické zhoupávání je ve hře daleko zrychleno oproti předchozím dílům. Hra vás rovnou vtáhne do akce, kde se Peter a Miles vypořádávají se Sandmanem a během první chvil vám nastíní příběh, který zahrnuje Symbionta, Kravena, Lizarda a pochopitelně Venoma. Nejnovější díl Spider-Mana si tak můžete zahrát bohužel jenom na PlayStation 5. Ještě než se vrhneme na první místo, Spider-Man se neobjevil jenom ve svých hrách a že jich opravdu nebylo málo, ale i ve hrách jako Marvel Ultimate Alliance, Capcom vs. Marvel, a nebo v nedávném a celkem povedeném Marvel Midnight Suns, kde je za mě Spider-Man jedna z nejsilnějších postav ze hry. Číslo 1. Marvel Spider-Man. Ano, sice teď vyšla Spider-Man 2, která je ve spoustě věcech lepší než první díl. Řekl bych ale, že Spider-Man 1 toho přinesla daleko víc, ať už se týče obsahu, příběhu nebo i obleků. Je sice pravda, že ve Spider-Man 2 máte u polovinu obleků 4 barevné varianty, ale pokud máte prostě nějaký oblek hnusný, tak je úplně jedno, jakou barvu na to plácnete. Spider-Man 2 přinesla 20 nových obleků pro Petera. V prvním díle jich měl Peter ale přes 60. A pokud by vám příběh prvního dílu nestačil, hra nabízela i DLCčka, která sice teda nebyly žádný masterpiece, ale dokázaly zabavit. A to jak na PlayStation 4, tak i na PlayStation 5 v remasterované verzi. Každopádně jsme už na závěru tohoto videa. Mě by hrozně zajímalo, jestli s tímto seznamem souhlasíte, popřípadě jak byste ho upravili. Tohoto všechno bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát děkuju za sledování, moc krát děkuju za odběry, lajky a tak dále a tak dále. Však to se krásně znáte. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.